Dobrý den, mé jméno je Cyril Brom a jsem z Matematicko-fyzikální fakulty Karlovy univerzity. Máme připravenou sérii modelových hodin pro první stupeň a začátek druhého stupně základních škol, které pracují s výukovým seriálem České televize Datová lhota. Datové lhoty jsou hlavní protagonisty, jsou dva kluci, Kuba a Arvin, který mají dobrý kouzelný program. Jak bychom podle vás měli žákům přibližovat digitální svět a jeho technologie? Digitální technologie by se neměly učit tak, že vezmeme encyklopedii o tom, jak ten digitální svět opravdu funguje a budeme se snažit ji obtisknout do hlav těm dětem. Naopak to, co se musíme snažit udělat, je to fungování toho digitálního světa přiblížit dětem pomocí toho, aby si to zažili. Aby si osahali to, co na tom digitálním světě vlastně normálně nemůžou vidět. Jde o to, že my v nich postupně budujeme schopnost, když si se to předpočítat před novou aplikaci, kterou nikdy neviděli, tak ji začít používat. Jak důležitá je v celém procesu role učitele? Nemohli by si žáci digitální kompetence osvojit sami? Existují velmi dobrá odborná data na to, že by se na to nemohli přijít sami. Obecně se ukazuje, že objevitelský přístup je důležitý, ale musí to být řízené objevování, kde ten učitel funguje jako jakýsi kouč, který tu zkušenost dětem zprostředkovává. Nemůžeme si představit, že na ty děti hodíme nějakou aktivitu a ty děti si prostě všechno objeví sami, tak to nefunguje. Proč je podle vás nezbytné vyučovat novou informatiku? No nezbytné je to podle mě z vícero důvodů. Já tady vedu workshop o digitálních technologiích, tak bych vypíchnul ten jeden důvod a ten je, že digitální svět je něco, co je kolem našich dětí a kolem nás. Už se toho nezbavíme a tak je potřeba tomu digitálnímu světu trochu rozumět. A to porozumění, ty principy toho fungování digitálního světa je něco, co by se mělo učit v nové informatice. Ta informatika má 4 části. Jedna z nich se jmenuje digitální technologie a to je teda ta část, která nás dneska zajímá. Proč bychom s výukou digitálních technologií měli začít už na prvním stupni základních škol? Protože děti jsou v digitálním světem obklopeny vesměs už od předškolního věku a když ta nová informatika začíná ve 4. třídě na základní škole jakoby oficiálně, tak v té době podstatná část dětí už má několik let v kapse smartphone, ale třeba vůbec neví, co to je internet a co se děje s daty, které na internet nahrávají. Na tom prvním stupni oni se setkají přirozeně s tím, co ta umělá inteligence dělá, že jim například přizpůsobuje reklamy na míru podle toho, co dělali na internetu v minulosti. Čiže oni se jakoby setkají s produktem umělé inteligence a je dobré, aby o tom věděli. Co byste poradil učiteli, který s rozvojem digitálních kompetencí teprve začíná? Co by měl být jeho první krok? Kdybych měl hovořit třeba za druhý stupeň, tak se domnívám, že by bylo především dobré, aby si učitelé ve sborovnách řekli, jakým způsobem budou kompetence rozvíjet v jejich předmětech. Čili asi bych jim řekl, debata ve sborovnách je ten první krok, kterým by bylo dobré začít. Na co je třeba u rozvoje digitálních kompetencí myslet nejvíce? Já si myslím, že je velmi důležité přemýšlet o tom, kolik těm dětem je a zkoušet takové aktivity, které jsou uměřené jejich věku.